Ve středu 7. listopadu se v hasičské zbrojnici na Březových horách konal další ze série seminářů pro děti ze základních škol. Hlavním tématem těchto seminářů je, jak správně se mají děti chovat u vody a pak, pokud by se něco přihodilo, jak správně poskytovat první pomoc. Akci byl přítomen i radní města Příbrami Martin Poulíček. Chceme dětem ukázat, jak by se měli chovat u vody, a hlavně chcem zamezit tím úrazům, co teď jsou u vody. Potom následovala ukázka našeho vybavení, které jsme si mohli pořídit kvůli tomu, že nám přispělo město a kraj. Jaké další akce plánujete do budoucna? Tak teď bude následovat akce 1.12. na hasičském záchranném sboru při zimní soutěži mladých hasičů a bude to akce naprosto stejného rozsahu, asi pro 60 dětí. Tak já jsem velice rád, že mě pozvali vodní záchranáři na svoji akci. Měli to velice pěkně připravené. Byl jsem umile překvapený tím, kolik tady měli dětí a jak ty děti se aktivně zapojovaly do té přednášky, kterou tady měli o první pomoci. Jsem velice rád, že jako město jsme je podpořili tím, že si mohli pořídit tento materiál. Zároveň i teda Středočeským krajem, který jim přispěl na tento materiál. A jsem velice rád, že jsme je teď podpořili i v tom, že si budou moct za naše peníze, podpořili jsme je částkou 10 tisícema na to, aby si mohli zvýšit svoje kvalifikace a mohli tak rozšířit ty svoje služby, které tady v Příbrami a hlavně potom na Orlické přehradě budou chtít poskytovat.